musíme fotit, než je oblečená, zkusíme to spodní prádlo, ale... Jo, jako dneska rovnou? Jo, aspoň nějaký castingovky. Jo, takhle. No, tak jo, no. Jo, tak můžeme jít. No, můžeme to zkusit. Tady stoupni. Tady? Jo, já mám pořádek. Trošku upravím. Pohodě. To je dobrý. Jsi krásná. Co mám dělat? Jo, můžeš se otočit. Takhle? Jo, super. Krásný úsměv. Děkuju. Chtěla bys zkusit aspoň prádlo? No, když... Já mám dneska jenom kalhotky. Aha. Tak než bychom to zakryli, rukama. Jako, že bych si zakryla prsa. No. Šlo by No tak jo, no. Tak počkej. Nemusíš se stydět.